Pročku. Pročku. Natáčím. Ne, řešíš to. No, já ti dám ještě jedno. Bože, když nebudu počítat, tak můžete nic nemoci dát udělat. Kočky jsou všechny spočítány? Kočky? Počítány jsou kočky? Já nevím, Domča má jednu. Jedna. Ale dobrý. Druhá spí v obyváku. Kde je Domča? Vidíte? Co tam dělá? Hladí kočku. A jakože tady to necháš všechno takhle. A co jsem nechal všechno takhle?